Hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 989 Doubrava společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 19 hodin 3 minuty, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 19 hodin 4 minuty bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 10 minut z důvodu opožděného příjezdu přípojného vlaku. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Stanice Čáslav. Zpožděný rychlík číslo 989 Doubrava společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel na kolej číslo 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 4 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Motorový osobní vlak číslo 15929 společnosti České dráhy ve směru Žleby, Ronov nad Doubravou a Třemošnice je přistaven na kolej místního nádraží. Pravidelný odjezd 19 hodin 10 minut. Žádáme cestující. K příchodu a odchodu od koleje místního nádraží použijte výhradně přechodovou lávku.